Nazdar Radku, zdravím tě, ahoj, čau čau. Co ty blikáš, co si teď měříš tep, nebo co to je? Ne, to si léčím karpály. Léčí karpály, přednáší, trénuje a chystá kalendář a film. Radek Jaroš se 4 měsíce po skompletování koruny Himaláje rozhodně nenudí. Nejvíc mě teď zaměstnává život, který je hektický, a protože jsem si dovolil ještě odjet na 3 neděle do Mexika na dovolenou, tak se mě ten program nahustil takovým strašným stylem, že absolutně nestíhám. S grafikem Pavlem Blaškem připravuje podklady pro tisk kalendářů a taky prezentace k přednáškám. Potřebujeme hlavně přeřadit ty videa, protože teď je tam teďka jednou tolik. Pavel Blažek má k horám i outdooru blízko. V roce 2010 přešel jako první Čech zamrzlé jezero Bajkal, což je zhruba 700 kilometrů. Taky sám přednášel, takže ví, na co se zaměřit. Teď by to mělo být opravdu takový vyladěný, kde tam bude veškeré, já nevím, vizualizace, třeba jak Radek postupně dalze na tu K2, mapy, videa, všechno by to mělo být takový ucelený balíček. A hlavně by to mělo mít takový jednotný ráz, který je vlastně spojující ať od kalendáře až po třeba, já nevím, podpisovky, plakáty. Sledkem je veškerá práce hysterie, že jo? Takže všechno se dělá na poslední chvíli, vždycky, když se tady na něčem pracuje, tak mezi tím se vyřídí 40 telefonátů a 2x odběhne, takže to je jako samozřejmě vždycky radost, ale děláme na tom, já nevím, 2 měsíce, ale nemyslím si, že to je nějak jasně konečný proces. Radek Jaroš po návratu z K2 dostal spoustu dárků, mimo jiné papírové 8000, korunovační klenoty nebo marcipánového horolezce. Ještě jsem ho nesežral. Aby sebe i přítelkyně odměnil, vyrazil s ní v září na společnou dovolenou do Mexika, kde si užívali hlavně moře. Mexiko by se dalo procestovat, je nádherný na cestování, ale my jsme na to neměli ani chuť, ani morál, ani. My jsme se flákali a šnorchlovali u moře. Přestože veřejnost nejvíc vnímala Radkovi problémy s nohama a to, že mu uřízli 11 článků prstů, problémy má aktuálně především s karpály. Já třeba na obě expedice, jak na aklimatizaci do Peru, tak i potom na K2 musel jsem mít opíchaný obě ruce kortikoidama, abych vlastně udržel vůbec cepín v ruce. Blikající biosvětlo na rukou kvůli bolavým karpálům nosí, kde může. Ale ani toho neodrazuje od dalších plánů. Po koruně Himaláje chce zdolat korunu světa, největší vrcholky všech kontinentů. Mám za sebou 7 operací v posledních 2 letech nebo 3 teď už, tak jako se nehrneš do dalších. Pomáhá i dobrým věcem. Dříve nadaci Debra, momentálně se stal tváří projektu proti rakovině prostaty. Když má čas, podepisuje knížky, aby je měl připravené na přednášky. A v hlavě má další knihu o K2, kterou zkompletuje vyprávění o všech 14 himalajských 8000. Už jsem chtěl udělat letos, ale jak jste viděli, celkem se nenudím. Tak jsem to nestihl, K2 bude příští rok. V příštím roce bych chtěl trochu zvolnit, věnovat se lyžím, cyklistice a v létě se pravděpodobně vydá na Aljašku na Mount McKinley. Radka Jaroše můžete už zítra vidět ve Žďárském kině, kde nabídne nejenom povídání o posledním náročném výstupu. A možná už v příštím roce přijde do kin dokument o tomto novoměstském rodákovi nazvaný Cesta vzhůru.